Vážení a milí posluchači, je zde opět pátek, 19. hodina a s ním i vysílání dalšího pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Opět na téma energetika. Věnovat se budeme zejména dodávkám plynu. Fialova vláda přivedla občany České republiky do velmi svízelné situace, která se projeví na podzim a v zimě. A co víc, zcela zjevně. Fiala s jeho vládou poslal hospodářství absolutně ke dnu. Ve středu 22.6. pronesl český premiér Fiala k národu plamený projev, kde o dodávkách plynu a situaci s nimi spojenou hovořil. A to den poté, co německý mainstreamový deník Welt zveřejnil postup německé vlády, která vyhlásila energetický poplach, respektive jeho druhý stupeň. Dnes si celý Fialův projev rozebereme a zanalyzujeme a je potom na vás, komu a čemu uvěříte. Jako vždy je pro vás připravený studiový telefon na čísle 608 065 958, kam můžete po celou dobu pořadu posílat svoje SMS dotazy, no a od 20. hodiny a 15. minuty můžete na studiový telefon i volat. A ve vysílání dnes opět vítám i Jirku Froňka, kterého zdravím po Skypeu. Jirko, ahoj! Krásný, hezký večer. Tak, Jirko, než se pustíme do Fialy, tak ty jsi určitě ten, řekněme, jeho projev. Mně to připadlo spíš jak, no, nebudu říkat co, slyšel. Jaký na tebe udělal pan Fiala dojem? No hleď, já jsem ho dokonce viděl, já vím, že třeba někteří lidé prostě to vidět nechtěli, nebo takhle dívat se na to nemohli. Já teda jako jeho jeden z největších fanoušků, tak jsem to viděl dokonce třikrát, jo. A abych jakoby to shrnul do nějaký jedný malý větičky, jo, tak Fialův projev mi přišel jako vystoupení nějakého zednářského autisty, jo. Už jenom ty jeho groteskní pohyby a nějaký ty rádoby, někdo by řekl třeba zednářský pozdravy, tak prostě zbuzujou ve mně minimálně podezření, že i sám Fiala začal chápat, že ho americká evropsko-unijní politika v podstatě nahnala do kouta, jo. Fiala mi připomínal, a asi to nebude jen můj pocit, takovou jakousi loutku na špagátkách, a teď je otázka samozřejmě, kdo s ní hýbe. Jo, spousta lidí to komentovala, spousta lidí se na to ptá, jako jo, přece nemůže být tak blbej, přece nemůže být, já nevím, tak naivní a tak dále. No samozřejmě, že není. Jo, jednoznačně ho řídí, nebo prostě s ním nějakým způsobem manipuluje Amerika a naše protektorátní vláda v Evropské unii. Tak, přesně, promiň, přesně si to řekl, chování jak premiéra Fialy, tak německé spolkové vlády, kde vedoucí úlohu jednoznačně přebrali zelení, tak vede právě Brusel. Je to Evropská unie, která žene celou Evropu do absolutní katastrofy a do absolutního disástru. Ještě dneska si málo kdo vůbec uvědomuje, co budou kroky Bruselu a kroky Fialovy vlády, která nic nevymyslí a jenom plní rozkazy bruselský, znamenat nejen pro obyvatelstvo, ale i pro hospodářství, pro průmysl a úplně pro všechno. Nejhorší ze všeho je, že tento stav totální likvidace má trvat 2 až 5 let. A já doufám, že lidé se po, řekněme, této zimě, která bude, už naprosto probudí a celý tenhle ten sebevražedný bruselský režim padne.
Nicméně, Jirko, ještě ti předám slovo, protože jsem ti skočil do řeči. Ne, v pohodě, neskočil. Jako mě spíš jakoby překvapuje to, jak někdo vůbec ještě může nad tím jako přemýšlet, jo. Jestli Fiala je tak hloupej, nebo opravdu řízený, jo. A jde vidět, že opravdu on už je na vrcholu nějakého jakéhosi zoufalství a v agonii v podstatě dělá něčí, jakoby, nebo na něčí poput, jo, prostě nějaký kroky. Vůbec absolutně neřeší občany vlastní země, jo, který je samozřejmě premiér, což je o to jakoby daleko větší ostuda. Jo. Je to normálně, člověk by řekl, že obyčejná vlastizrada, jo, že prostě někdo na úkor cizích zájmů, jo, prostě likviduje vlastní národ. Jo. To je něco nepředstavitelného, jo, a jako v našem století už tuplem, že jo. A jestli chtěl pozbudit národ, jo, tak se mu to podle mě rozhodně nepovedlo. Jo, jestli chtěl něco tím vystoupením říct, tak jeho pověstný signál ke mně bohužel nedorazil. Jo, možná posluchači si něco odnesli, nevím. Jo, bude dobrý, když nám to pak samozřejmě zavolají a sdělí, protože mě by to osobně zajímalo, jestli buď to já jsem slepej, hluchej, nebo opravdu jakoby z toho sdělení v podstatě nic nevyplývalo. Jo. Já jsem si nic, teda jako abych řekl pravdu, z toho jeho projevu neodnesl a možná věřím tomu, že pár možná naivků nebo hlupáků bylo nadmíru spokojeno, jo, s jeho projevem. Jo. Nicméně na otázku, co tady z jeho PR-ka pro nás vyplývá, to si myslím, že u této otázky nastane hluboký ticho, jo, na všech frontách. Na to si zodpovíme během dnešního vysílání. Než začneme, což bude už za pár vteřin, tak jenom pozorný divák, který se díval na ten jeho projev, tak si možná všiml, že vlajka České republiky byla v podstatě připevněna k takovému zvláštnímu, můžeme říct, nástavci na smetáky. Působí to dost komicky. Nicméně, Jirko, jdeme na to, protože my si i části toho projevu pustíme, jsou to takový jenom útržky, no a samozřejmě si to pořádně rozebereme. Je jasné a je evidentní, já budu hovořit zejména o Německu, protože Česká republika ruský plyn odebírá z Německa. My nemáme plynovod, my to odebíráme z Německa a proto je naprosto zásadní to, co se v Německu v otázce plynu, zejména pro Českou republiku, děje. Německý minister průmyslu Robert Habeck reaguje na ruské výpadky dodávek. Německá vláda vyhlásila druhou etapu nouzového nařízení. Pro odběratele plynu budou samozřejmě plyn a i elektřina brzy ještě mnohem dražší. Den poté, co německý mainstreamový deník Welt informoval o plánech zavedení energetického poplachu v Německu, tak český premiér Fiala ve svém mimořádném projevu přesně popsal situaci v České republice tak, jaká bude na podzim a v zimě právě i v Německu. Výsledkem je, že německá, natož potom česká vláda, nemají vůbec žádný plán, i když Fiala hovořil tedy o pětiletém plánu. Vrátili jsme se do dob pětiletek a komu to ještě nedošlo, tak by měl pomalu, ale jistě otevřít oči. A dopad na průmysl a obyvatelstvo bude samozřejmě drtivý. Německá spolková vláda zavedla tedy do pohotovosti národní nouzový plán pro plyn. Německý deník Welt se to dověděl od vysoce postavených lidí z energetických kruhů den předtím, než to německá vláda veřejně oznámila, respektive německý minister průmyslu Habeck. Tato druhá etapa nouzové regulace by pro všechny spotřebitele okamžitě a výrazně zvýšila cenu nebo zvýší cenu zemního plynu, i když se to odrazí později. Habeck se křižoval při
čtvrteční tiskové konferenci, že ceny plynu pro domácnosti nestoupnou, ale my si za chvilku řekneme, že i on v tomto nemá pravdu. Podle informací Welt se firmy v energetice na druhý stupeň alarmu připravovaly. Vědělo se to tedy dopředu. Spolková vláda reagovala na nižší dodávky ruského plynu od minulého týdne. Skupina Gazprom pod záminkou technických problémů, a já tu záměrně říkám pod záminkou technických problémů, snížila dodávky důležitým plynovodem Nord Stream 1 o 40%. 50. Nebo 50. No oni uvádí nějak přesný číslo kolem 56,1, že teďkom proudí. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck, který je ze strany zelených, od té doby mluví o vážné situaci. No a ta situace samozřejmě velmi vážná je. Kdo za ní ale může, se dozvíme následně. Podmínkou pro vyhlášení stupně pohotovosti havarijního plánu je buď to závažné omezení toků plynů, nebo dlouhodobý technický výpadek důležitých infrastruktur. Ten dlouhodobý technický výpadek důležitých infrastruktur v našem pořadu hraje naprosto zásadní roli dnes. Stupeň výstrahy může spustit také vysoké riziko dlouhodobého nedostatečného zásobování. Zdá se, že tato kritéria jsou již dnes podle deníku Welt alespoň splněna. Po poplachovém stupni, my máme tedy teď v Německu je druhý stupeň, tak už bude následovat, pokud tedy na to dojde, pouze nouzový stupeň, který se v Německu vyhlašuje při fyzickém nedostatku dodávek plynu. Německý minister hospodářství Habeck současné ceny energií a plynu označil již tak za příliš vysoké a uvedl, že s dalším navyšováním je nutné počítat. Takže Habeck samozřejmě prohlásil, že plyn, ale pozor, i elektřina, vyskočí ty ceny do ještě mnohem vyšších úrovní. A k těm číslům se dostaneme, myslím, že se přitom udělá lec, kterému posluchači asi zřejmě špatně. Německá vláda ale prozatím neaktivuje opatření, které by podle zákona o energetické bezpečnosti umožnilo dodavatelům upravit ceny tak, aby finanční problémy neohrozily celý trh s plynem. Habeck zároveň upozornil, že další kroky mohou následovat. Stát se tak může, pokud se tok plynu plynovodem Nord Stream 1 nevrátí k normálu. Tímto plynovodem se přepravuje plyn z Ruska do Německa pod dně Baltského moře. To není žádný tajemství. Ruská státní plynárenská společnost Gazprom minulý týden výrazně omezila dodávky tímto plynovodem, což zdůvodňuje zpožděním, a nyní pozor, teď se dostáváme k tomu hlavnímu. Při opravě kompresorových turbín firmou Siemens Energy, německou firmou. Habeck však omezení dodávek označil za politicky motivovaný krok a za hospodářský útok na Německo. No a stejně to o něm, nebo před ním, opapouškoval i český premiér Fiala, což není nic tak překvapivého. Ten omezení dodávek plynu, tedy Fiala, taktéž označil za morálně ekonomickou válku. A pojďme si připomenout, co Fiala řekl. Dnes už je zřejmé, že se snaží systematicky narušit světový trh s potravinami a prostřednictvím nedostatku obilí v Africe a Asii způsobit novou migrační vlnu. Tou druhou zbraní je závislost významné části Evropy na jeho plynu a ropě. Bohužel Česká republika patří mezi několik málo zemí. Jejich závislost je v tomto ohledu mimořádně vysoká. Tak, Fiala
ale pozor, nehovoří úplně s tím exportem obilí pravdu. Teď trošičku uhneme od plynu. Podle zprávy médií totiž se ruské napsali o tom článek například tady v Německu Deutsche Wirtschaftsnachrichten. Podle zprávy médií se ruské vedení již začátkem června dohodlo s Kyjevem a Ankarou na plánu uvolnění dodávek obilí z dříve blokovaného černomořského přístavu Oděsa. Cituji. V suverénních vodách sousední země převezme odminování turecká armáda a doprovodí lodě i do neutrálních vod. Popsal plánovaný proces s odkazem na vládní kruhy deník Izvestia zpřízněný s Kremlem. Později ruské válečné lodě doprovodí lodě převážející obilí k Bosporu. Ukrajina je jedním z největších vývozců obilí na světě. Ruská blokáda ukrajinských přístavů proto vedla k obavám z hladomoru, zejména v chudých afrických zemích. Touto dohodou ale tyto obavy padly. Jirko? Takhle, já k tomu jenom spíš takový lehký doplnění. My jsme se tomu věnovali, já jsem si to vyhledal, 17. března jsme vysílali o tomhle. Ano. A je potřeba si říct, že vlastně třetinu světového trhu tak dodává zrovna jakoby Ukrajina s Ruskem. Jo, stejně tak jako pak pětinu kukuřice, 30% ječmene a 80% slunečnicového oleje a slunečnicové mouky. Jo, o tom jsme už vysílali, ale co bych chtěl jakoby trošku vyzdvihnout, tak je potřeba si taky uvědomit, že v tom moři teď nedávno, zrovna shodou okolností, když už teda eventuálně by ty lodě nějakým způsobem proklouzly, tak se tam plánuje a dělá se tam nějaký vojenský cvičení jakoby loďstva NATO, jo. Takže já si myslím, že zase opět jakoby se bude nějakým způsobem eskalovat ten konflikt nebo to napětí mezi tím Západem a Ruskem. Takže je dost možný, že třeba ty lodě pak ve finále ani nevyjedou. Jo? A to jenom vlastně díky nějaký úplně zbytečný zase šaškárně, provokaci, nevím, jak to nazvat. Jo? Prostě, jo? Takže z toho já mám jakoby obavy, že nakonec opravdu dojde k tomu, že bude hladomor. Jo? Především teda vlastně v Africe, která je závislá, že jo? Na tomhle dovozu, jo, to prostě každý logicky uvažující člověk chápe a jo, ví, co se asi stane, jo, a pakliže oni nebudou mít ty potraviny, jo, o tom jsme měli taky pořád, když nebudou mít ty potraviny, no tak co jiného udělají, než že začnou migrovat do Evropy, jo, takže jako co, pak se budeme prát tady o chleba, jako nebo, jo, já tomu nerozumím úplně, jo, a udivuje mě, že Fiala teď v podstatě několik měsíců, jo, potom, kdy tohle už bylo zcela zjevný, jo, že tohle nastane, tak on teď to začal věštit, jo, jakoby téměř, já nevím, po čtvrt roce, jo, tak najednou prostě, jo, to vidí, jako, no, nevím, nerozumím tomu. Tak já jenom k tomu doplním, že to podminování provedli sami Ukrajinci a připomenu, že právě proto, o čem ty jsi hovořil, ty cvičení NATO a podobně, tak Rusové budou doprovázet ty lodě s obilím právě válečnými loděmi. Jdeme dál, protože se dostáváme k tomu, co se týká nás. Fiala straší uzavřením kohoutků ruského plynu a ropy. Fiala ve svém projevu v souvislosti se snížením dodávek ruského plynu do Německa zdůraznil, že nám chce Rusko způsobit co největší ekonomické a sociální problémy. Jenže pozor, za snížení dodávek ruského plynu do Německa nemůže zjevně zlovůle ruské strany, ale mohou za to sankce Evropské unie vůči Rusku. Kvůli nim totiž v Kanadě uvízly turbíny, které jsou pro chod plynovodu nezbytné.
Podle Fialy hrozí reálná hrozba, že Rusko v následujících týdnech nebo měsících otočí kohoutkem a vypne plyn a ropu, aby nám způsobilo co největší problémy. Přitom za snížení dodávek plynu do Německa nenese zodpovědnost Rusko, ale zejména Německo a Evropská unie, což potvrdil, a nyní pozor, kanadský ministr přírodních zdrojů Jonathan Wilkinson, který se takto vyjádřil pro zpravodajskou agenturu Reuters. Cituji. Ottawa vyhodnocuje možnosti, jak pomoci obnovit německé dodávky plynu, protože klíčová část plynovodu Nord Stream 1 uvízla v Kanadě kvůli ruským sankcím. To řekl v úterý kanadský ministr přírodních zdrojů v rozhovoru pro Bloomberg, který ho nechtěl zatím jmenovat. Plynovod Gazprom Nord Stream 1 byl nucen snížit kapacitu, protože čeká na turbínu, která je v servisu v Kanadě. Sankce vůči Rusku znemožňují německému dodavateli zařízení Siemens Energy získat část potrubí, jak uvedla společnost minulý týden. Cituji, chceme respektovat sankce, protože sankce byly zavedeny z nějakého důvodu. Jak řekl agentuře Bloomberg kanadský ministr přírodních zdrojů Jonathan Wilkinson. Jak bylo řečeno, záměrem sankcí nebylo nikdy způsobit značnou bolest Německu, které je jedním z našich nejbližších přátel a spojenců. Takže jsme tímto problémem velmi zaujati. Mluvíme s Německem a snažíme se najít cestu, kterou bychom mohli skutečně umožnit proudění plynu, řekl dále Wilkinson. Mohou existovat různé možnosti, na které se můžeme podívat, dodal Wilkinson. Rusko uvedlo, že plynovod dodává do Evropy méně plynu kvůli pomalému návratu zařízení vyrobených německou společností Siemens z Kanady. Evropští lídři, jako je německý kancléř Olaf Scholz, si ale kladou otázku, zda je snížení toků spíše motivováno politicky než technickým problémem. Mluvčí ministerstva přírodních zdrojů potvrdil přesnost komentářů s tím, že jsou v souladu s oficiálním prohlášením vydaným minulý týden. Tak, takže nám tady média tvrdí, a samozřejmě premiér Fiala, ten měl, já bych to nazval až politický orgazmus, když tedy tvrdil, jak jsou Rusové zlí, že nám nechtějí dodávat plyn a že oni z politické zlovůle tedy ten plyn, ty dodávky plynu snížili a snižují. Přitom tady jednoznačně kanadský premiér potvrzuje, že za to můžou zejména sankce Evropské unie, které tedy oni ještě, které tedy Siemens, německý Siemens podporuje. Jirko, co pak na to říkáš? No, je to tak a ještě bych teda měl jedno takové maličké doplnění, jo. Ono to 14. června, jak se snížil ten tok plynu, jo, nebo v tom plynovodu Nord Stream 1, tak nebude asi pro posluchače překvapením, ale ceny se zvýšily plynu o 50%. Mm-hmm. Jo, a co Fiala neřek, nebo no neřek, no, neřek to prostě, ani nevyslal ten jeho signál jako na to, tak můžeme očekávat a opravdu si myslím, že to bude realitou, jo, že vznikne prostě přídělový systém na plyn. Jo, to prostě bez debat. Ale to už v Německu, to už v Německu mají naplánovaný. Tak a jako, ale on to jakoby neřekl, že jo, v tom jeho projevu, jo, takže vlastně on o tom nemluví, ale... Protože je před volbami a nechce si zničit, kdyby řekl to, nebo doplnil to, co řekl Habeck na tiskové konferenci, tak je proti němu
taková protivládní demonstrace, že by vylítali, ani by si nestačili na zout boty. Jo, takže jako určitě není to tajemství a bude to, prostě vznikne přídílový systém, jo, což teda jakoby trošku zase vpluju do toho jeho projevu, jo, což jsem si jako zapamatoval, tak on říkal, že český domácnosti se nemusí jakoby bát, že ten plyn jako mít budou, něco v tom smyslu, ale zase z vyčúranosti vypustil jedno slovíčko a to je firmy, společnosti, jo, zaměstnavatelé, jo, a tím mířím k tomu, že pakliže budeme sedět doma, nebudeme chodit do práce, tak rozhodně nebudeme mít na plyn, který teda je 6x dražší, teď teda ještě o 50% k tomu šestinásobku, takže teď momentálně o 900% dražší, jo, tak nejsem si úplně jistý bez těch firem, jak ty lidi začnou na ten plyn vydělávat, jo, takže budou sedět doma a jako čekat jako na zázrak nebo na jaro, jo, absolutně tomu nerozumím, jo, a co ještě je jakoby taková suvka legrace trošku, tak v podstatě my, když tu zimu přečkáme, tak stejně nám je to prd platný, protože ten průmysl prostě bez plynu nejede, tečka, stejně jako plynový sporák, tak, jo, prostě, mám plynový sporák, nemám k němu plyn, můžu cvakat jak chci, prostě nehoří, tak takhle funguje v podstatě i průmysl, jo, nejenom na až teda, ale jakoby celosvětově. Tak. My se k tomu, kolik si lidi zaplatí za plyn, ještě dostaneme. Stejně tak, jako se dostaneme k tomu, jak dlouho tato totální destrukce Evropy potrvá. Ale teďkon se dostaneme k tématu, které mě osobně, když jsem toho Fialu poslouchal, zvedlo naprosto ze židle. Podle Fialy může za závislost na ruském plynu zejména předchozí vláda Andreje Babiše. A řekl to v souvislosti s dodávkami norského plynu. Já vám teďkon ten kousek toho projevu opět pustím a poslouchejte prosím velmi pozorně. Ještě před 5 lety jsme zhruba čtvrtinu plynu měli zajištěnu z Norska, tedy z bezpečné západní země. A minulá vláda neudělala nic pro to, aby tyto dodávky udržela a zajistila tak energetickou bezpečnost České republiky. Naopak dovolila, abychom se v dodávkách plynu stali téměř 100% závislí na Putinově Rusku. A zdali to byla chyba nebo záměr, to těžko dnesou. Tak, já jsem tento úryvek nevybral proto, že bych se tu chtěl zastávat Babišovy vlády, protože je to relativně, je to naprosto irrelevantní, ale protože je zde řeč o norském plynu. A teď dobře poslouchejte. Jak to skutečně s tím norským západním plynem je, tak o tom už jsme informovali 29. května. Na norský plyn může Česká republika ale hodně rychle zapomenout. Kromě toho, že se norský plynovod ani ložiska plynu nerozšiřují a nikdy se rozšiřovat ani nebudou, tak to, co by eventuálně mohlo do České republiky být dovezeno, zablokuje stejně Německo pro svoje vlastní potřeby, protože bude omezovat dále dodávky plynu z Ruska. Tak nebo tak. Tím pádem se do České republiky nedostane vůbec nic. A teď pozor, to, co říká Fiala, se naprosto, ale naprosto liší od toho, co říkají energetičtí experti. I když jsme takzvaně papírově nakupovali norský plyn, fakticky nepřitekl do České republiky nikdy ani jeden jediný kubík norského plynu. Vždy se jednalo o plyn ruský. Chybí totiž infrastruktura a 3 miliardy kubíků norského plynu, který jsme papírově odebírali, nikdy
nebylo ani do České republiky možné dopravit. Norský plyn bychom mohli odebírat nejdříve tak za 10 let, pokud by se dostavilo potrubí. To by ale vedlo přes Polsko, které by si mohlo stejně tak, jako Německo, vzít v případě nedostatku plyn pro sebe a do České republiky by se tak opět nic nedostalo. To potvrdil koncem května energetický expert Vladimír Štěpán. Jirko, co ty říkáš na ten takzvaný norský plyn, který jsme tu odebírali? Takhle, všechno tohle je pouze podvod. Jo, jako na rovinu, je potřeba si říct, že my kupujeme něco, o čem si myslíme, že je něco jiného, než ve skutečnosti je, a dáváme v podstatě jakoby vydělat na to. Jo, to znamená, každý jakoby, když si vybere, já nevím, jestli německý auto nebo korejský auto, tak šáhne jakoby po tom německým, jo, prostě tak nějak je to nějaký, nevím, jakoby model, jo, jo, prostě psychický model, jo, tak tohle je to samý, jo, oni řeknou, koupíte si ruský plyn nebo norský plyn, jo, jo, koupíme si ten norský, to je jasný, Norsko jako hezký, že jo, krajina, jo, a tak dále, jo, ale dobrý, nebudu odbočovat, jo. A jak by to znělo? Koupíte si ruský plyn z Norska nebo koupíte si ruský plyn z Ruska? Jo? Jo, to už zní úplně jinak, jo? Takže podle mě je tohle jenom prostě čistě marketingový podvod, jo? Já k tomu nemám opravdu jakoby co říct jinýho, prostě lidé se nechali někteří, nebo ne lidé, ale prostě naše vlády, ať vědomně nebo nevědomně, tak se v podstatě nechali obelhat a v podstatě okrádají nás jako občany, kteří to pak ve finále tohleto celý platíme, že jo? Tak a teď se dostaneme k tomu, co zajímá a co je úplně pro nás nejdůležitější, a to jsou plány České republiky. Samozřejmě Fialova vláda tyto plány nevymyslela, ani na nich nezapracovala, to jsou noty z Bruselu, podle kterých se jenom řídí. A vracíme se tedy do zpátky, do dob pětiletky a nyní si o tom něco povíme více. Energetický pětiletý plán pro Českou republiku stejně nemůže fungovat. Ale pojďme na ten plán. Mezi plány Fialovo vlády patří rozšíření infrastruktury ze zemí Evropské unie. Jenže tyto země mají v plánu odebírat zejména takzvaný frakovaný skapalněný LNG plyn. My si o tom potom něco povíme. A co k tomu Fiala řekl, si pustíme v posledním příspěvku. Asi jste zaznamenali, že jsme v posledních týdnech spustili léta bezdůvodně odkládaný tender na dostavbu Dukovan, přičemž se ho nebude účastnit ani Čína, ani Rusko. Rovněž jsme se dohodli na rozšíření ropovodu TAL, který vede přes Alpy z italského přístavu Terst. A s Polskem jsme dojednali znovu nastartování projektu výstavby plynovodu Stork 2. Díky intenzivnímu vyjednávání v rámci Evropské unie jsme získali výjimky na zásobování českého trhu pohonnými hmotami. Minulý týden se nám podařilo získat podíl v terminálech na stlačený zemní plyn v Nizozemsku. A tento týden oznámila společnost ČES, že od ruských majitelů získala firmu Škoda jaderné strojírenství, která je klíčová pro náš jaderný sektor. To všechno snižuje naši závislost na plynu a ropě z Ruska. Tak, tohleto byl ten pětiletý plán. Proč tady pořád opakuju pětiletý plán? Protože těch pět let můžeme nazvat jako pět let doby temna. Alternativa za ruský plyn prostě neexistuje. Alternativy, se kterými počítá Brusel, jsou naprosto nemyslitelnými. Co se týče skapalnělého LNG plynu, ten nepřipadá absolutně v úvahu.
protože jen výstavba infrastruktury, které zahrnují nejen terminály a potrubí, bude trvat roky. Německo například nedisponuje ani jedním LNG terminálem. Polsko má jeden LNG terminál, který ale sotva pokryje svou nízkou kapacitou pouze potřeby Polska. Stejně jako Polsko jsou na tom i Nizozemsko, odkud tedy, jak Fiala řekl, tak tam koupili teďkon ty podíly, takže podle mě jsou to tedy samozřejmě opět vyhozené peníze, a Belgie, kterým jejich terminály též pokryjí maximálně jejich vlastní potřeby. Žádná z evropských zemí nemá plynovou volnou kapacitu. Výjimku tvoří Španělsko, z něj ale nevede žádné potrubí. LNG plyn není pro Českou republiku absolutně žádným východiskem. Německý ministr hospodářství Habeck na čtvrteční tiskové konferenci rovněž uvedl, že nynější vážná situace je vyústěním toho, že Německo se dlouho v zásobování energetickými surovinami spoléhalo na Rusko. No a řekl, že to musí co nejrychleji napravit. Tak Jirko, co říkáš na ten pětiletý plán? No, pětiletý plán. Já si myslím, že samozřejmě tohle je nesmysl, protože je logicky, pokud něco existuje a jako třeba plyn, že jo, pokud teda je nějaký plyn a je nějaký naleziště, třeba jakoby v Rusku, že jo, a já nemám jako kde jinde ten plyn vyrobit, jo, a co se týká té infrastruktury, tak samozřejmě tohle je budování na desítky let, jo, tady absolutně nemá smysl se bavit o nějakých 2 až 5 letech, jo, nebo co to blekotal. A ještě taková jakoby perlička, jo, on tam v tom svým příspěvku vlastně tvrdil, že my jsme koupili Škoda jaderný strojírenství. Jo, no a kdo je to my? Jo, já si myslím, že většina diváků nebo posluchačů si myslí, že my jako stát. Jo, a není to pravda, protože český jaderný strojírenství tak koupila skupina ČES. Takže se zase vracíme jakoby na začátek, protože ČES je, ano, ze 70% státní, ale pořád je tam 30% vlastně jakoby soukromých fyzických a právnických jako osob, jo. Takže... Ano, je to přesně tak a hlavně premiér Fiala zejména hájil zájmy těchto akcionářů a zájmy republiky prostě poslal naprosto skrupulně, nebo jak se to říká, ke dnu. Já se omlouvám, ale vážení posluchači, mě tady neustále vyzvání telefon, je vidět, že vás to téma velice zajímá, já vás ale poprosím telefony až po přestávce od 20. hodiny 15. minuty. Nebo pokud to stihneme, tak možná i dřív, ale nyní brát telefony zatím opravdu nebudu. Tak, jasně. Povídej dál, Jirko. K tomu ČESu, jo? Já teď nevím teda, jestli jsem náhodou nepředběh, jestli si chtěl o tom mluvit. Ne, povídej. Jo, tak bavili jsme se, že to je 70-30, jo? Existuje na základě zákona o obchodních korporacích prostě taková věc, jmenuje se to squeeze out, neboli vytěsnění, to znamená, že majoritní vlastník by mohl za určitých podmínek na základě znaleckého posudku vyplatit minoritní vlastníky a převzít vlastně firmu jako celek, jo. Což se nestane, protože ta určitá podmínka, o který jsem hovořil, je, že ten majoritní vlastník musí vlastnit alespoň 90%, jo, téhle firmy. Což bohužel není.
Péťa má pravdu, možná v tom, že se to stalo někdy kdysi, jo, je to pravda. Nechápu teda, proč a z jakého důvodu stát se zbavil prostě strategického podniku, jo, nebo aspoň dobře, když chtěl se nějakým způsobem vrhnout na burzu, tak měl v podstatě vypsat jenom 10%. Jo, určitě to nemělo být, jo, daleko, daleko větší množství, jo, prostě tohle to je chyba jednoznačně státu, který prostě tohle to podcenil a dneska tato v uvozovkách privatizace, tak se nám vrátí, nebo vrací jako prostě bumerang, jo, jako prostě strašný bumerang. A takhle bohužel to dopadlo vlastně s většinou těch státních podniků, jo. My když jsme hovořili před mnoha lety o tom, že stát by měl zachovávat prostě, co se týká strategických podniků, vlastnictví, jo, že by to vlastnictví mělo být veřejný, tak jako neboli státní, jo, tak se nám lidi vysmívali, jakože přece teď je nová doba, ta demokracie a tak dále, to přece nejde, aby stát řídil podnik a že stát je nejhorší hospodář a tak dále. Jo, ono na všem je trošku pravda, trošku lež, nicméně já si za svým názorem jakoby pevně stojím, že opravdu strategický věci, jako se je energetika, jo, zdravotnictví a prostě jakýkoliv tyhle ty důležitý zdroje, tak by neměly být privatizovaný. Jo, stát by se toho neměl nikdy a za žádných okolností zbavovat. Jo. Pak tam ještě Péťa tvrdil jednu takovou věc, že ušetříme všichni za elektřinu. Jo? Takže cena silové elektřiny pro Českou republiku vzniká na burze v německém Lipsku. Jo, to je jasný. A spotřebitelé naši nemají na to takřka žádný vliv. Je důležitý si říct, že taky burza v Lipsku není zákonem ustanovená ani nevyplývá z žádného nařízení Evropské unie nebo mezinárodní smlouvy. Jo, zcela dobrovolně v podstatě tu elektřinu my tam obchodujeme v rámci volného trhu Evropské unie. A teď to důležitý. Část peněz teda jde za tu elektřinu výrobci, stejné množství pak distributorovi. Do konečné ceny se započítávají náklady na výrobu, ať je to uhlí, plyn, jaderný palivo a tak dále. Provozní náklady a emisní povolenka. Jo, zhruba polovinu z ceny tvoří takzvaná regulovaná složka, kterou tvoří poplatek za distribuci, DPH a zbylá část, asi 20%, je takzvaný příspěvek na obnovitelné zdroje. Určitě si vzpomenete na solární boom, kterým vláda nechala vydělat sobě i svým kamarádům v rámci této mafie. Shrnuto a potrženo, 50% z ceny tvoří výrobce a emisní povolenky, zbylých 50% na distribuci DPH a solární mafii. Pokud Péťa nám tvrdí, že sleva na energiích bude kompenzovaná tou složkou na obnovitelné zdroje, tak je to pouhých 20% z jedné poloviny. To znamená, je to 10% z ceny. Tečka. Pakliže se nám tady energie zdražují o 100% a Péťa nám slíbí tady 10% slevu, kterou bude dotovat stát, tak je to neskutečný podvod, neskutečná drzost. Nevím, jakým způsobem to vůbec jako odůvodnit, jo, tohleto. Protože vemte si, že je to v podstatě to samý, jako když nám slevnili benzín. Jo, najednou, že jo, skočil ze 46 korun na 45, jo, všichni, je, ty máme slevu, jak, jo, prostě, a najednou už je zase 48,50, jo, třeba, jo, to je absolutní nesmysl, to v životě, tato jejich sleva, kort takhle částečná, když není zastropovaná cena toho zdroje, tak samozřejmě se mine účinku.
Jo, to ví úplně každý. Já nevím, k čemu on si svolává a takovouhle tiskovou konferenci na 8 hodinu ve všech médiích, aby řekl lidem, dám vám slevu 10%. Jo, ale já tu cenu vlastně jako ani nezastropuju a ani se mi nechce, protože je tady 30% minoritních akcionářů, jo, který mají zájem na tom vydělat. No tak, co to je za premiéra? Jo, to je obyčejný strašák prostě. No tak Péťa, on tam zapomněl říct ještě nějaký důležitý věci, protože mluvil samozřejmě o cenovém šoku, který lidé zažijí. Ale neřekl přesně, kolik to bude. Jenomže Němci nám nastínují, kolik to tak zhruba bude, a vzhledem k tomu, že my ty energie máme v České republice ještě dražší, než je mají samotní Němci, tak až řeknu to číslo, ke kterému se dostanu následně, tak myslím, že se s každému zřejmě protočej minimálně panenky ve očích. Nicméně Péťa, když si ho tak hezky nazval, tak ho budeme taky jmenovat, tak on se trošičku rozchází v tom, co tvrdí premiér, pardon, ne premiér, ale ministr hospodářství, německý ministr hospodářství Habeck, ale to nechme teď stranou, protože to není úplně zas až tak důležitý. My se dostaneme teď zase zpátky k Německu, aby posluchači chápali ty souvislosti a začali konečně chápat to, že ne, že Česká republika a její závislost na Rusku je tím problémem, ale že Česká republika a závislost na Německu je tou katastrofou. Německo kvůli posílení energetické závislosti hledá nové dodavatele. Plánuje vybudovat terminály na skapalněný zemní plyn a masivně investovat do obnovitelných zdrojů energie. Toto vlastně prohlásil i Péťa. Péťa chce taky investovat do terminálu, jak jsme říkali, tak tam vláda schválila teda nákup těch, tuším, akcí na ten LNG terminály a podobně. Zase jsme u toho, přesně. Zase jsme jakoby u toho. Jenom akcie. Tak, dále já ti jenom doplním, co jsi říkal. Péťa slíbil obrovskou pomoc solární a větrníkový mafii na úkor tedy plátců za energie a v podstatě můžeme říct, že si s českými spotřebiteli vytřel doslova a do písmene zadek. Nicméně Habeck v Německu chce také využít, a teď se k tomu dostáváme, uhelné elektrárny. V Německu je rozhodnuto, že se spustí do během 1,5 týdne uhelné elektrárny, což samozřejmě enormně, ale enormně taktéž přispěje k drastickému zvýšení cen energií. Německá vláda, tato spolková vláda, rudozelená, nechala začátkem tohoto roku odstavit 3 jaderné funkční elektrárny, z toho jedna z nich byla nejmodernější, nevím jestli teďkon v Evropě, nebo dokonce i na světě. A samozřejmě stále zůstává otázkou, zda odpojí i 3 zbývající jaderné elektrárny, které měly v plánu tento rok odstavit. Místo těch 3 prvně vlastně odstavených jaderných elektráren teď spouštějí elektrárny uhelné. Jinak se diskutuje nebo dohadují se o tom, že minimálně o rok by tedy ty 3 zbývající jaderné elektrárny, co v Německu jsou, tak tu odstávku o rok v podstatě odsunuli. No jdeme dále. Samozřejmě, že tyto uhelné elektrárny jsou sice odstavené, ale jsou v pohotovosti jako energetická záloha.
No a jak jsem říkal, tak i český premiér Fiala použil naprosto stejnou rétoriku. Já ho odcituji. Je zřejmé, že výsledky těchto kroků nepocítíme okamžitě. Podle tedy těch kroků, které Fiala jako řekl ten pětiletý plán. Podle našich rozumných odhadů to potrvá minimálně 2 až 5 let. Mezitím budeme čelit nejen nejistotě dodávek z východu, ale zejména vysokým cenám, které jsou výsledkem naší současné závislosti na Putinově Rusku. To uvedl ve svém projevu premiér Fiala. My jsme si tohleto, jak to s tím Ruskem, s těmi dodávkami je a není, už rozebrali, takže se k tomu nemusíme vracet. Tady je důležitá informace, že to jsou ty rozumné odhady 2 až 5 let. No a s tou rychlostí, kdy se tady vždycky něco buduje nebo staví, tak si to můžeme vynásobit tak 5, možná 10 a dostaneme se na ten skutečný časový stav. Ceny plynu, a teď se dostáváme k tomu, a to bude asi pro mnoho posluchačů velkým šokem, Jirka to tady nastínil, tak ceny plynu vzrostly tedy 6násobně. Nyní už na 9násobek, tuším si Jirko říkal, že? Ano. Stupeň pohotovosti měl zatím důsledky pouze v rámci energetiky, ale s novelou zákona v Německu o energetické bezpečnosti v polovině května dostali dodavatelé plynu právo upravit ceny plynu svým zákazníkům na odpovídající úrovni, jakmile Bundesnetzagentur zveřejní úroveň alarmu v tiskové zprávě, což už se stalo. Takže Habeck, který tvrdil na tiskové konferenci, že ceny elektřiny a energii se pro německé spotřebitele zatím zvedat nebudou, tak v podstatě vařil z vody, protože právě tento květnový zákon to těm energetickým společnostem umožňuje. Umožňuje jim napasovat vlastně cenu těch energií na momentální situaci. Dodavatelé, kteří jsou nuceni nakupovat drahý zemní plyn jako náhradu kvůli výpadkům ruských dodávek, pak mohou své dodatečné náklady přenést přímo na své zákazníky. To napsal přímo Welt, to jsem si nevymyslel ani nevyspekuloval. Rozsah těchto dodatečných nákupů není v současné době ale vůbec jasný. A když není jasný v Německu, tak rozhodně nepochybuju o tom, že není jasný ani v České republice. Není tedy také jisté, jak vysoké bude navýšení ceny po vyhlášení poplachové úrovně. Jak jsem říkal, Habeck tvrdil na tiskovce ve čtvrtek, že nedojde k žádnému. Já o tom silně pochybuju. Energetický sektor, průmysl a celková vláda podle zpráv stále diskutují o tom, zda je k přenesení nákladů na nákup potřeba další samostatné nařízení ministerstva hospodářství. Zatím o žádném takovém nařízení nejsou žádné zprávy. Není zcela jasné, proč chce spolková vláda vyhlásit, nebo proč spolková vláda vyhlásila poplach již nyní. Politici mohou chtít chránit spotřebitele před extrémními dodatečnými platbami, když dostanou příští roční vyúčtování plynu. Protože velkoobchodní ceny plynu vzrostly přibližně 6násobně, spotřebitelská poradenská centra odhadují, že tříčlenná domácnost by mohla čelit dodatečné platbě, a teď pozor, vážení a milí posluchači, to je v Německu, kde mají Němci nižší ceny. Ve výši 2000 eur, já jsem o tom hovořil už ve zprávách ve středu, 50 000 korun za byt pro tříčlenou domácnost nedoplatek. A když je to v Německu minimálně těch 50 000 korun v přepočtu, to je cena, kterou v průměru budou doplácet příští rok při vyúčtování německé rodiny, tak si ani neodvažuju. Já se ani neodvažuju vůbec pomýšlet na to, jaký nedoplatky přijdou českým spotřebitelům. Ale pozor, jiné odhady předpokládají ještě vyšší doplatky a odpovídajícím způsobem rostoucí zálohy.
To pravděpodobně zahltí mnoho soukromých domácností. Federace německých spotřebitelských organizací dokonce už požaduje zákaz takzvaných plynových zámků pro neplatiče. To znamená zákaz odstraňování plynoměrů a přetržení dodávek plynu, a je to i u elektriky, u elektroměru, pro neplatiče, protože oni už vědí, že ti lidé na to prostě mít peníze nebudou. Rusko již vypovědělo smlouvy o dodávkách se svou německou dceřinou společností Gazprom Germania poté, co spolková vláda svěřila společnost do správy. Od té doby musí spolková vláda nakupovat náhradní plyn na trhu jako správce, aby Gazprom Germania mohl stále plnit své smlouvy o dodávkách s komunálními společnostmi. Aby spolková vláda ochránila spotřebitele před důsledky insolvence Gazpromu Germania, dala už jen této společnosti k dispozici úvěr ve výši zhruba 10 miliard eur. Pokud by došlo k eskalaci situace i s dalšími dovozci plynu, pravděpodobně to přetíží možnost rozvojové banky KfW nebo spolkového rozpočtu. Pak by neexistovala žádná alternativa k okamžitému přenesení nákupních nákladů na konečného spotřebitele, aby se zabránilo kaskádovému kolapsu odvětví veřejných služeb. Takže, co nám z toho vyplývá? Vyplývá nám z toho to, že ten cenový šok, o kterém Fiala mluvil, kde nechtěl a záměrně zjevně nezdělil, kolik to nakonec bude, takže bude opravdu velice drastický. Jirko, poprosím tě, ještě máme poslední 3 minuty do přestávky. On to samozřejmě nezdělil, protože za A ví, že je to tak strašný, že to nemůže říct, a za B sám netuší prostě, kam až se to vyšplhá, protože je potřeba si říct, že Fiala jako neovlivňuje trh s plynem, že jo? Takže on absolutně neví, jo, hraje si teda na nějakýho světového lídra, jo, plácá se po ramenou se Zelenským a tohleto a nechá si leštit jakoby ego, jaký je světový lídr, ale on v podstatě jako vůbec nic neřídí. Tak jako ukrajinský premiér přeci musí být vidět, že? je to jenom prostě špatná loutka. Ale vraťme se k tomu plynu. Co je největší problém? Jo, to, co já vidím jako největší problém, tak ať ten plyn bude stát, co bude stát. Ať Péťan naslibuje si 10% nebo 90%, je to úplně jedno, protože on ty peníze nevytáhne ze svý kapsy. On ty peníze vytáhne z lidí, takže za každou 10% slevu na plynu zvýší třeba daně o 10%, aby měl na to ty prachy. Jo, jako já nechápu, kde lidi jakoby berou tu iluzi, že ty peníze se líhnou sami. Jo, samozřejmě, že stát funguje jenom jako prostředník, takže stát ty peníze musí někde vybrat, protože on je nevydělává, on nic nevytváří, tak aby ty peníze jako mohl mít. To stejný, když se zbavuje těch státních podniků strategických, tím se zbavuje jakoby příjmů, tak on ty peníze vybírá z lidí a pak ty peníze nějakým způsobem chce takhle přerozdělovat, ale ve finále prostě Péťa nemá vlastní zdroje na to, aby financoval domácnosti. Jo? A to je strašné. Tak a máme tady 20. hodinu, takže si uteklo nám to dneska hodně rychle. Vážení a milí posluchači, protože naše pořady jsou koncipovány i jako diskuzí, interakcí mezi námi a vámi posluchači, tak se od samozřejmě 20. hodiny a 15. minuty budeme těšit na vaše telefonáty. Možná, že jich dneska bude více, protože mi tu celou dobu vyzváněl telefon, takže určitě neváhejte
neváhejte a pokud máte na danou situaci svůj názor nebo máte nějaké otázky, určitě se na vás budeme těšit. Takže za 15 minut po přestávce se těším s vámi a Jirko s tebou naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního, řekněme velice živého pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Věnujeme se dodávkám plynu, situaci v Německu a s tím související i situaci v České republice, kde si rozebíráme zejména projev, středeční projev Petra Fialy, českého premiéra. Vítám po Skypeu znovu i Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, Jirko, zdravím tě znovu a já jen zopakuji telefonní číslo do studia, protože nyní přišel právě čas na vaše dotazy, náměty, připomínky anebo i názory. 608 065 958, nyní je kompletně vyhrazen celý čas pro vás, zejména pro naše posluchače. No, než se dostaneme k dotazům, tak jenom připomenu, že zejména v otázce toho samospásného nebo všespásného skapalnělého LNG plynu, to teď není vůbec růžové, protože jak všichni určitě víme, tak vyhořel ve Spojených státech amerických jeden terminál a oprava bude minimálně 3 měsíce trvat. A máme tady první telefon, takže já ho rovnou beru a zdravím prvního posluchače ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Vás ostrozně. Tak, povídej. Můžete. Dobrý. Takže řeknu vám to takhle jasně, klidně. Já jsem byl ten, který nebyl nějakým velkým účastníkem, ale byl jsem zaměstnancem, technikem teda, na výstavbě ropovodů a plynovodů. Víte, je mi smutno. Já jsem dělal tady v západočeském kraji, v severočeském kraji, prostě všude. Nebyl jsem teda na Ukrajině nebo takhle. Tam jsem měl kamarády, kteří přišli tam odsaď a byli až někde u toho kosmického střediska a takovýhle. A prostě všichni jsme na tom dřeli jako idioti a všichni jsme si, byli to Slováci, byli to prostě, tam byla taková svoboda. Žádný komunismus nebo něco takového, nebo ROH nebo něco. Prostě byla to svoboda montážních lidí, kteří žili, já nevím jak. Ale faktem je, byl to krásný život. A můžu vám říct, je mi naprosto smutno za ty hovada, který nám tohleto rozprodali, protože já jsem byl i na, dělal vlastně i na těch produktovodech, jako Prunéřov a Chomutov a takovýhle, teplárenský a takovýhle. To byla dřina, byla to hrozná dřina a faktem je, že potom přišel ten zvláštní rok 88, 89, když prostě v Rusku se to bořilo, když Andropov, já tam to všechno nějak umíralo rychle. A najednou se nám vrátil závod z Ruska, obsadil nám Chomutovský závod a nás vlastně vyhodili všechny. Takže to je jenom takový ten, bylo to šílený. Fakt člověk je z toho nešťastný, protože dělal tam 10denní režimy a s krásnýma kamarádama, s krásnýma lidma a nakonec jsme byli jako po ovl vyhozen, přišli ty z Ruska,
který se vracejí z těch, to, a přišli, obsadili náš závod a de facto stejně to padlo, protože Pardubice to prodal, vlastně udělali z toho nějakou tu, já nevím co, jako společnost s ručeným mezením, nebo já nevím co. Mm-hmm. Potom jsme se s nima setkali, když jsem dělal už u dálniční staveb, tak jsme se s nima setkali, když mi tam naváželi s těma. No, je to smutný. Fakt jo, protože tohleto i potom, když jsem dělal u plynáren, tak jsem zase dělal u těch, tam byly vysokotlaky plynovody, byly tam já nevím co. A zase jsem s nima dělal. A nakonec to skončilo tak, že byl jsem v Plzni jako v tom a nakonec to skončilo tak, že vlastně se to zprivatizovalo, prodalo se to, já nevím, tenkrát Rakušanu nebo Němců, nevím komu se to prodalo, to už jsem tam potom nebyl. Já jsem měl plno akcí a když jsem chtěl odejít, tak jsem ty akcie musel dát zpátky. Aha. No, vrátili mi těch asi 20 tisíc nebo kolik. Jinak by mi nebyli vůbec propustili, ale prostě musel jsem odevzat akcie. Ty akcie se potom prodávaly za hrozný peníze. Díky, hezký večer. Tak jo, také moc děkujeme za telefonát. Naschledanou. Tak, my děkujeme posluchači samozřejmě za zavolání. Je to opravdu velice smutné, ale pan posluchač má pravdu v tom, to, co vlastně Jirka říkal v první části tohoto pořadu, že privatizace a rozprodávání strategických, ať už jsou to podniky, elektrárny, plynárny, voda, cokoliv, tak se nám teďkon velice mstí. A my to po této zimě rozhodně pocítíme všichni na vlastní kůži. Prostě bohužel politická situace je taková, jaká je. Tady může být, ať nejsme úplně tak negativní, tady může být jedinou takovou, nevím jestli pozitivní zprávou, ale je to prostě fakt. Spousta odborníků, a dneska o tom vyšel článek, mě už se nevešel do vysílání, tak se ho připravím třeba do příštích zpráv v německém mainstreamu, že bez ruských surovin, já se teďko nebavím o politice, ale o vysloveně jen o těch surovinách, tak Evropa prostě nemá šanci ekonomicky a hospodářsky přežít. Prostě nemá. Uvidíme, jak a kolika lidem a za jak dlouho zejména to dojde. Tak Jirko? Já se omlouvám, jsem byl trošku v té první části více emotivnější, protože mě to rozčiluje. Já děkuju teda pánovi za příspěvek. Já jako to vím, nebo takhle vím. Jo, nezažil jsem to, každopádně jakoby dokážu si to představit, že to nebylo jednoduchý, byla to dřina. Ale co je jakoby nejdůležitější na tom vlastně sdělení je, takže vlastně naši lidi to postavili nebo stavili z našich peněz, jo. Takže jak je možný, že teď někdo, nějaký prostě soukromý fyzický nebo právnický osoby rejžujou v podstatě na něčem, co platil stát? Jo, jako, jo, kde se to vzalo, kde se to zlomilo, proč stát se zbavuje strategického majetku? Jo, to je prostě jakoby problém, jo, na kterým bychom se měli trošku minimálně aspoň zamyslet. Jo. Tak je to přesně tak, jak ty říkáš. Nic, jdeme na dotaz, ten jsme dostali během první části vysílání, on se teda netýká přímo toho tématu dnešního, ale je zajímavý, takže já ho přečtu. Dobrý den, pane Chytra. Tak jsem si na vás dnes vzpomněla, když jste říkal paní Janě, protože já jsem měl minulé vysílání s Janou Hruškovou, že dáváte tak 2 týdny tomu, že budou prudit s covidem. Paní Jana tomu nevěřila, ale měl jste pravdu. Dnes 26. Aha, tak to přišlo už dřív. Už vylítla první taková zpráva na Seznamu. Tak se mějte hezky, ráda vás poslouchám. Paní Silvie z Ústí.
No, to prostě se není čemu divit. Pro toto rádio jsem se také rozhodl do tohohle z toho projektu Svobodného rádia vstoupit, protože mě nejvíc štvalo to, že já jsem věděl vždycky dopředu to, co se z Německa na Českou republiku navalí. Ale neměl jsem to pořádně jakou formou dát, možnost dát lidem vědět. A tady přesně jak píše paní Sylvie z Ústí, tak se to naprosto potvrzuje a potvrzuje se i to, co jsem říkal v první části, že nám zlomila vás, nebo ještě nezlomila, ale zlomí vás ne závislost na nějakém Rusku, ale závislost zejména na Německu. Takže to je k tomuto. No a zpátky, když se dostaneme k té energetice, tak samozřejmě ty plány, ty pětiletky jsou moc pěkný, v uvozovkách tedy pěkný, ale prostě fungovat nebudou. Za prvý to nebude trvat 5 let, ale bude to trvat mnohem déle. A za druhý jsou tady ještě další skutečnosti, které je potřeba zdůraznit. A to zejména ty, že pokud my bychom LNG plyn odebírali, tak tam je nutné si uvědomit, že ten LNG plyn se ve Spojených státech amerických nebo v Kataru musí skapalnit. Skapalněný se převést na lodích sem do Evropy. A zde v Evropě se musí opět převést do plynového skupenství, což ten plyn neuvěřitelně prodraží. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím, Bohdane, určitě. A chtěl bych se, v úterý jsem, tam byl Karel Janko a Vladimír tam měl poruchu. A já jsem se ptal Karla Janka, a on to nerozuměl v té otázce, tak bych se fundovaného Jirku Froňka zeptal, že z toho projevu hnusného fašisty Fialy jsem nakaz, rozuměl, že to pomoc, co vlastně jako těch 66 miliard, to se s ním holedbal, to vlastně bude určitě jaká půjčka podle mě, tak jsem to z toho vyrozuměl, kterou stejně zase budeme muset jako lidé zaplatit. A jak když dojde, tak vlastně zase bude znova všechno to jak při starém. To vůbec neřeší zase ten problém, jako jak to chtějí SPD, jako komora, to chtějí sociální tarif, jako aby to bylo přímo od ČEZu a jenom přebytky a od domácnosti měli jako levně tu energii, vlastně s tím, aby se všechno skoro zlevnilo a nebo by ten nárůst takový ten pošak byl daleko v pohodě. Tak jestli to tak jako myslel, že zase holedbal cizím peřím, že vlastně on si vezme půjčku 66 miliard, to číslo, to také house numero a že to se nebudeme zase neplatit. Takže to vlastně neřeší ten systém, jako systémově to neřeší. To je moje otázka a jestli jsem to dobře tak rozuměl a jinak perfektní večer a u vás poslouchat, držím palce a příjemný víkend vám přeju a dobrou noc. Díky, Bohdane, díky za zavolání a taky zdravíme, dobrou noc. Super, díky. Tak Jirko, to byla otázka na tebe. No, ono by to bylo teda na nový pořad. Nicméně ano, je to tak, je to v podstatě jakoby půjčka formou dluhopisů, jo? Že stát vydá dluhopisy, prodáje Evropské unii a ta nějakým způsobem pošle peníze, jo? Což je samozřejmě zase jeden velký podvod, protože ty dluhy, že jo, nebude platit Fiala, budeme je platit my, je to prostě sedmi lhář. Tím bych se vrátil jakoby zase k tomu tématu. Chtěl bych být teda pozitivní vůči Fialovi, tak řekněme v něčem budu, jo. On tam tvrdil, že vlastně inflace, že důsledek covidu a vlády ano. Jo. V tom má částečně pravdu, jo. Protože po té, co Evropa během pandemie vynaložila 2 biliony euro na podporu svých ekonomik, je zadluženější než před 10 lety. Itálie, třetí největší ekonomika bloku, má obrovské čisté dluhy ve výši téměř 140% svého HDP, což je téměř jistota nesplatitelnosti a Itálie má nakročeno do insolvence. Zadlužená Itálie musí za 10 let zaplatit o 1,9% bodu více než Německo, což je téměř dvojnásobek oproti začátku roku 2021. Takže ano, dluhy rostly jakoby i během covidu a částečně díky covidu. Jo, takže v tom já eventuálně mu můžu dát za pravdu. Jo. Náklady na zadlužení například Španělska, Portugalska a dokonce i Francie také prudce rostou.
Jo, Evropská centrální banka, teď se vracíme k Fialovi, nestíhá nakupovat dluhopisy, aby zabránila tomu, že slabé země sklouznou ke krachu. Jinými slovy, Evropská centrální banka upisuje dluhy jednotlivých zemí eurozóny a v podstatě udržuje euro v klinické smrti na přístrojích. Křehké euro v podstatě může zlikvidovat eurozónu. A tím se vrátíme zase k tomu, proč Evropská centrální banka a Evropská unie v podstatě vykupuje ty dluhopisy, jo? Tak je to v podstatě z toho důvodu, že ty ekonomiky nejsou schopný to ufinancovat, nebo ty státy, vlády vůbec, jo, včetně Fialy, nejsou schopný ufinancovat prostě tyhle ty mínusy nebo sekery, jo, dluhy, jo, můžeme to nazvat, jak chceme, což samozřejmě i mimo jiný teda likviduje euro. Jo, kdo by si koupil euro, který bude krytý dluhy zkrachovalých států, že jo? Jo, asi vůbec nikdo. Jo, tomu jsme se věnovali teda 6.5.22, jo, a tvrdil jsem, že s nárůstem inflace začala Evropská centrální banka signalizovat, že zastaví výkup dluhopisů, a co to tento posun však pro nás bude znamenat. Proti dlužníkům nastupují ekonomické odezvy jako bumerang. Od inflace, drahých půjček, zvyšování úroků, totálně napjatých trhů, cenové nestálosti, měnové hodnoty a tak dále a tak dále. Jo, takže finanční systém se stává chaotickým a vstupuje do recese. A my to tady teď máme. Jo, přesně to se stalo. Prostě Evropská centrální banka už nezvládá nabírat ty dluhy, jo, protože by automaticky v podstatě se potopila. Takže by zlikvidovala celou eurozónu. Takže já vůbec nevím, kde Fiala si chce dál půjčovat. Protože z Evropské unie pak přijde prostě odpověď, že žádný peníze už nepůjčí. Protože Česká republika nebude mít možnost ty dluhy splatit. Jo, stejně tak jako Itálie. Itálii už nikdo nepůjčí. Prostě. Nikdo. Protože je to zadlužená země. Jo, a takový problém už byl s Řeckem. Jo, před, nevím, 12 lety asi. Jo, jestli si někdo vzpomíná. Tak jo, v podstatě Řecko tehda, že jo, v podstatě krachovalo, kdyby neprodali nějaký části území, různý ostrovy a majetky a já nevím co všechno, tak už byli na úrovni, nevím, jo, nějaký africký republiky po převratu, jo, to, jo, takže takhle. Tak já ti, Jirko, děkuju za tvoji odpověď a máme tady další zprávu. Děkuji za sice smutné, ale poučné informace, s pozdravem Michal 62. Tak zdravíme pana Michala taktéž a děkujeme za jeho zprávu. Tak, já jsem, samozřejmě telefon je připravený, já jsem teď dva telefony musel položit, protože mluvil Jirka, ale můžete samozřejmě, ne, to se neomlouvej, vždycky musí jeden domluvit, aby mohl začít mluvit další, takže telefon je pro vás připravený, můžete klidně volat teď zase. A máme tady další telefon, takže se zadařilo, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý den, já se chcem opýtat, jaký máte názor na Petra Fialu? Myslíte na našeho českého pana premiéra? Ano. Ano. Tak a ještě jiný dotaz máte? To bude vše. Dobře, tak děkujeme moc a my na ten dotaz rádi odpovíme. Ano, děkujeme. Taky děkujeme, naslyšenou. Jirko. Než se do toho pustím já. Takhle, on možná na některé lidi jakoby působí jakože zdvořilé, uhlazeně a tak dále, jo. Nicméně je to politolog a jako politolog a zároveň i jako politik, tak je absolutně bohužel nepoužitelný. Jo, a jako premiér
České republiky. Je to jeden z nejhorších výkonů v podstatě jakoby v politické reprezentaci, kterou jsem kdy viděl. Jo, tak nějak jako ve zkratce. Jo, myslím si o něm pouze jakoby asi to úplně nejhorší, co se může stát, protože opravdu i při tom svým projevu, jo, v podstatě, kdy se tam jako rozmával těma ručičkama, tak fakt vypadal jak autista, a to nechci jako urážet autisty, ale jo, takový nekontrolovatelný gesta, jo, trošku, jo, nevím, prostě strašný, nedokázal v podstatě navrhnout vůbec nic, jenom jak si shrnul něco, jo, ale samozřejmě bez jakýhokoliv řešení, jo, a takhle jako si myslím, že by premiér v nějaký mimořádný zprávě vůbec vystupovat neměl. Tak, já navážu na to, co jsi říkal ty. Fiala je samozřejmě profesionální řečník. Fiala teda nikdy v životě moc nepracoval, ale je to řečník, on přednášel, takže on to vystupování skutečně má. Což je samozřejmě odpověď na dotaz, proč spousta lidí, když se jich ptám, proč ho volili, tak jejich jediným argumentem bylo, ale vždyť on je tak slušnej a tak slušně mluví a konečně máme premiéra, za kterého se nemusíme stydět. Takže to je jedna stránka té mé odpovědi. Druhá stránka odpovědi se týká jeho politického směřování, nebo zaměření, tedy lépe řečeno. On je samozřejmě součástí, nebo on je představitel politické strany ODS. A jak všichni víme, tak ať už to byla ODS anebo ČSSD, tak tyto dvě strany v podstatě nikdy nic vymýšlet pro Českou republiku nemuseli. Proč? Protože servilně, naprosto servilně vždy plnili příkazy zvenku, ať už to bylo od Němců, nebo ať už to bylo z Bruselu. Takže ta politika, na kterou ODSka teďkon opět navázala, tak je v takovém tom německém smyslu weiter so. To znamená dále tak. V podstatě oni nedělají nic. Oni nedělají nic, což se u nich dalo předpokládat. Oni skutečně, a ten projev toho Fialy, to srovnání toho jeho projevu s tím, co předvedl tady v Německu Habeck, tak to je toho jedním z mnoha důkazů. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Eva z Moravy, já vás zdravím oba dva, ráda vás poslouchám. Děkujeme. A já jsem se chtěla k tému ČEZu se vás na něco zeptat. Mm-hmm. Já jsem slyšela, já teda nemám to informaci ověřenou, ale někdo říkal, a já nevím, možná jsem to slyšela zrovna ve tomhle rádiu, já fakt to nepamatuji, že v podstatě někteří z těch minoritních vlastníků toho ČEZu, že patří k těm mocným skupinám, jako je BlackRock, že asi 10%, že má BlackRock. Mm-hmm. Mm-hmm. A chtěla jsem se tady, jestli to taky není vlastně ten důvod, proč naše vláda jim třeba nechce zakázat, nechce nařídit, aby se stáhli z té lipské burzy, protože vlastně potom byly menší zisky, oni by dostávali menší dividendy, jestli vlastně z nich nemají strach, protože to vlastně jsou ti nejmocnější z nejmocnější. Ano. Tak? Ano. Takže tu jsem měla jednu otázku. Mm-hmm. A potom ještě k tomu panu premiérovi Fialovi. Jestli by třeba nebylo dobrý lidem udělat osvětu o tom, jak vypadají psychopati, sociopati, narcisti, protože já jsem úplně jistý, všechno, když někdo řekne, ale je takový uhlazený a slušný, podle mě tam je typická porucha osobnosti, zřejmě světa i narcisismus, protože právě kdyby lidi věděli, jak vlastně poznat sociopata, psychopata, lidi s poruchami osobnosti jako narcisisté, oni jsou jako narcisisté, kteří jsou takový megalomanští, se ukazují a pak jsou takzvaní skrytí, tak by vlastně to byli schopni u těch politiků hned poznat a tyto lidi by nevolili. To podle mě teda tam ta porucha osobnosti jasná je. Takže takový dvě otázky jsem měla na vás. Mm-hmm. A budu poslouchat z rádia a přeju vám krásný večer a mějte se hezky, ano? Děkujeme za zavolání. Tak, a taky mějte se hezky, naslyšenou.
Tak, to byl... To byl velice zajímavý telefonát. Jirko, já nejdřív nechám zase reagovat tebe. Jo, my jsme to nakousli, bylo to třeba v té britské energetice, jo. Tam figuruje vlastně Warren Buffett, což je šestý nejbohatší člověk na světě, ano. A je konečným vlastníkem 40% Northern Power Grids Holding, jo, což je distribuční vlastně firma pro elektrické sítě. A také je tam vlastně vlastníkem BlackRock se sídlem ve Spojených státech. Jo? U nás v podstatě bude to obdobný. Jo? Pokud nebudou vlastnit jakoby sítě ČEZu, tak budou vlastnit sítě úplně něčeho jiného. Jo? Třeba jakoby plynu, jo? Nebo vody. Mm-hmm. Tak, Jirko, jestli dovolíš, tak teď bylo to naprosto překvapení, ale je to tak týden dozadu, tak německo-francouzská televize Arte odvysílala právě o BlackRock ne reportáž, ale dokument, který trval tuším něco kolem hodiny a byl velice, ale velice kritický. A oni v tom dokumentu naprosto perfektně a precizně zdokumentovali, jak kriminální a jak v podstatě můžeme říct i mafiánská organizace tohleto je. Mě to překvapilo, protože samozřejmě je to součástí globalismu a globalistů a tak dále. Nicméně je vidět, že ten BlackRock a teď jsem zapomněl to jméno, který se jmenoval, tak že už přerostly i v podstatě nože přerostly všem přes hlavu. Takže bych doporučoval, kdo umí teda německy, já to určitě překládat nebudu, protože je to dlouhý a já na to absolutně nemám čas, ale doporučuji, kdo umí německy, tak se podívat na minulý týden na Arte, a nebo kdo by chtěl, tak já, on to někdo dal i na sociální sítě, tak já to můžu klidně přeposlat. Je to tam vysvětlený v podstatě velice pěkně. No a co se týče té otázky, jak poznat sociopata, tak to je docela zajímavý námět. Možná by nám k tomu někdo fundovaný třeba v budoucnu mohl něco říct, protože já osobní dojem z toho, jak ten Fiala se chová, tak mám takovej, že on je naprosto bez citů, ale on jde přes mrtvoli, úplně chladně a úplně prostě, já jsem něco takového politika jsem ještě nezažil. Možná tohle to trošku u toho Sobotky, ale ani tam to nebylo tak šílený, jak u Fialy. Takže asi tak. Ještě takovou drobnou vsuvku, jo. No totiž jakoby BlackRock je jedna z investičních skupin, jo. Ano. A investiční skupina je prostě investiční skupina, jo. Je to prostě nějaký anonymní útvar, do kterého kdekdo prostě nahrne nějaký peníze a ten investiční subjekt vlastně skupuje nějaký jakoby důležitý, řekněme, až strategický sítě nebo strategický podniky, jo. To samý vlastně funguje v Čechách. Jo, ono tam pár vlastníků je, některý, řekněme, mají vazby na mafii, některý ne, samozřejmě netýká se to drobných akcionářů, který mají jednu akci, dvě akcie, jo, prostě to jsou takový jakoby lidi, co se k tomu nachomejtli, řekněme, omylem, jo, těch se stát v podstatě jakoby jednoduše zbaví, ale tady tý globální pijavice, jako je BlackRock a další jiný investiční skupiny, tak to bude velice složitý, jo, prostě, protože za těma investičníma skupinama jsou téměř všichni a všechno, jo, to, co si dokážeme představit od politiků, přes mafii, až po, já nevím, jaký, jo, prostě nadnárodní firmy, jo, jo, prostě, který investují obrovský množství peněz a ty si to nebudou chtít nechat, jakoby vytrhnout z ruky, že jo, prostě.
protože by přišli o zdroj vlastně svý obživy. Je to tak. Tak, jdeme na další dotaz. Ještě dotaz na oba pány. Jak vidí možnost předčasných parlamentních voleb v České republice? Děkuji, Michal 62. Ale než odpovíme na tuto otázku, tak já přijmu další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Tak, já vás poprosím jenom si stlumit rádio. Tak, haló, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer. Já se omlouvám, je to po druhé. Ale faktem je, já vám teďka chci říct něco jiného, když už jsme zabrousili na ty vztahy. Mm-hmm. Hele, já mám asi 3,5 hektaru nebo 2,5, já ani nevím. A původně mi na to nabízeli 200 000 korun, dneska už mi na to nabízejí 1 200 000. Mm-hmm. No? A víte, půda se nikdy neprodává, to je můj názor, ale já nevím, komu bych to dal. Víte proč? Povídejte. Protože můj syn, ten by to prodal okamžitě, protože to je elektroanalfabet, který by nejradši dělal elektromobily, nebo já nevím co, a elektroauta, ale já prostě nemám komu to prodat. Druhá stránka lidí je, ty už zase jsou pomalu odkloněny na západ. Děti ze západu, protože dcera se prodala na západu, když umřel a manžel, tak si vzala Němce, který byl tady, ale já fakt už nevím kam. Já už fakt nevím kam s tím. Já snad, kdyby to šlo zakopat, tak to zakopám. Já bych vám doporučoval, tu půdu si určitě ještě nechte. Samozřejmě si ji nechám. Dokonce je mi 1,70. Dokonce života si nechám. Ale oni už prostě tady konfiskují všechno. I hroby, co bychom si povídali. I hroby nezaplatíte, vykopem, zrušíme to. Takže i ty moje rodiče zruší vlastně, tam nebudou už. Díky, na stranu. Tak jo, děkujeme. Já vám věřím, ale já vám k té půdě něco povím. Tak, pán tady narazil na slovo půda a tím mě připomněl jednu velice důležitou věc. Němci jsou rozhodnutí 2% orný půdy, na který se pěstuje, nechat zastavit větrníkama a solárama. 2%. Ono se to může zdát málo, ale je to neuvěřitelné množství. Je to neuvěřitelné množství a samozřejmě tady hlavně agrárníci a i další ekonomové bijou na poplach, protože pokud se toto stane, tak produkce potravin v Německu prudce a velmi drasticky klesne. Což vyvolá další, nebo má potenciál vyvolat další obrovskou krizi. Samozřejmě teď ta poptávka po polích, loukách a po těchto těch, řekněme, plochách začne být obrovská a to právě z toho důvodu, jak nastínil Fiala, že se bude investovat do solárů a do větrníků. A na to ale potřebujou samozřejmě nějaký ty plochy. A bylo by naprostou katastrofou, kdyby i soukromí vlastníci polí s úrodnou zeminou, tam, kde se pěstuje, tak se těchto polí zbavili, aby byly využity k těmto účelům. Já říkám, že toto by byla naprostá další katastrofa a obrovský šlápnutí do další obrovský krize. Tak, Jirko, chceš se k tomu vyjádřit?
No, jako tam není moc o čem, jo. Vem si, že jakoby soláry a větrníky tak produkují 2 až 3% spotřeby elektrické energie, takže absolutně o ničem, jo. I kdyby kdejaký panelák měl větrnou elektrárnu na střeše, tak prostě to je jako nesmysl. Nesmysl, je to blbost, finančně se to ani nevyplatí, jo. A zase se vracím k Fialovi, on tam tvrdil, že v podstatě nás ekonomicky a vojensky Rusko valchuje a to je právě problém jakoby války, která spojuje tyhle ty dvě věci dohromady, což dělá Fiala, dělá to Západ, dělá to Amerika. Jo, my jsme začali v roce 2014 s těma sankcema a dneska se prostě divíme, že se nám to vrací jako bumerang. Jo, je to fakt problém. Je potřeba oddělit ekonomiku a vůbec jakoby strategický suroviny od války. Jo, protože ty suroviny prostě potřebujeme. Tečka. Jo, nemůžeme to nahradit tím, že sebereme zemědělcům pole, pobijeme jim krávy, ovce, já nevím co všechno a vysázíme tam solární panely, protože, sorry, ale jako solárních článků se určitě nenažereme, když budu teda vulgární, jo, protože už mě to zase trošku rozčililo. Jo. Tak a máme tady další zprávu od našeho eurohujarského posluchače. Ale asi nám bude zvonit telefon, takže já ho vezmu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchač ze Šumavy, Jirka. Dobrý večer. Děkuju, že jsem se dovolal. Je to prvně, takže taky jsem trošku nervózní, ale rád vás poslouchám, jsou to cenné informace a bylo by dobré, aby ty lidi, co poslouchají, tak aby si to dávali dohromady a nejenom se báli toho, co přijde, ale taky něco konali. Ano. A ještě jednou fakt moc děkuju, protože nejsou zdroje informací, které by byly takhle jako blízko pravdě nebo pravdivý. A chtěl jsem se vyjádřit, protože jsem spíš takový praktický člověk, tak k tomu, že některé věci, co řídí politici, tak asi moc nezměníme až v nějakých volbách. Ale jsou věci, které můžeme změnit jako lidi, kteří se nějakým způsobem dají dohromady na základě slušných pravidel a můžou udělat nějaké opatření, všechno v rámci zákona. Třeba jako spolky, kde budou pět chleba, kde budou něco pestovat, kde budou si předávat nějaké zkušenosti, kde budou třeba tvořit nějakou finanční rezervu. Ale já už se snažím nějakou dobu tohleto lidem nastínit a lidi furt jenom chtějí slyšet nějakou autoritu a čekají na to, až opravdu to dojede až do úplného konce nebo na doraz. A pak na poslední chvíli si myslím, to tak jako u většiny obyvatel nebo občanů bohužel je, protože psychicky nebo mentálně, nebo jestli je to správně, tak jsou na tom asi bych řekl velice špatně, protože jsem poslouchal třeba pana, nevím jestli je to profesora, určitě to je velice kapacita, on koukolík, a ten říkal, že vlastně 90% lidí je ovce a 10% je něco schopných a z těch 10 je ještě spousta jenom o tom povídá takhle. Jo, jsou třeba rádi, zajímaví, když je někdo slyší v rádiu a podobně. Ano. A dělají se kamarádi a jo, mají z toho jako hroznou radost, že jsou někde slyšet, ale to jako nic nezmění. Je třeba měnit to ze spoda, u sebe, získávat přátelé a dávat dohromady tyhle ty základní věci, které potom budou samozřejmě nejvíc třeba a je stejně nikdo jiný nezabezpečí a takhle to je. Takže můžu si zdržovat, děkuju moc za prostor a třeba ještě někdy zavolám. A určitě. Je to myšlenka možná k zamyšlení a pro lidi, kteří by se chtěli spojovat, tak by jsem pak někdy
chtěl být k dispozici, protože spoustu těch věcí jsem připravil a když tohle to poslouchají, tak řeknou, no a já ještě jdu na dovolenou a ještě jdu tamhle a teďko je tadyhle nějaká muzika. Radši upřednostní toho, než aby třeba řekli, hele, pojďme se učit, já nevím, rozdělat peci a až pak nebude, tak aspoň nějakou třeba kámoškou tak upečeme chleba, ale jako ty lidi furt ještě nedospěli k tomu, aby takhle uvažovali. No. Si myslím já. Ona se jich totiž to ta krize ještě nedotkla přímo. Oni o ní vědí, ale oni zatím neprožívají a proto jsou v klidu. To tak v podstatě, my to takhle vidíme i v době covidový, kdy vždycky přes léto je klid a když jim člověk v létě říká, že prostě to na podzim zase přijde, tak oni to tak jako odignorují, lítají na ty dovolený a tak dále, no a potom samozřejmě se strašně diví, jo, takže prostě, jak máte pravdu, většina těch lidí, když se jich to přímo netýká, tak zůstávají flegmatický, jo, teprve až když přijde ten opravdový průšvih, tak se probudějí. Ale je dobře, že jsou lidé, kteří se připravují a kteří něco dělají, protože já se obávám, že opravdu to, co se na nás teďkon valí, nebude nic příjemného. No, to určitě. A ještě tady k tomu postoji vlastně těch lidí, tak jestli se nepletu a někde jsem to vyhledal, tak je to takzvané psychologie odmítání, kdy v podstatě ty lidi si to nechtějí připustit a do poslední chvíli to vlastně, pardon, do poslední chvíli to vlastně ta hlava, mozek odmítá, protože nejsou zvyklí žít v nějakých stížených podmínkách. A žít ve stížených podmínkách je v dnešní době, když žijete nebo když něco nemáte takového, co je jakoby standard, nebo je to tak braný, spíš je to tak braný, protože ty hodnoty jsou převoraný, přeházený, tak vlastně jste jakoby za méně cenného. Ale ve finále, jak říkal ten pan přede mnou, tak třeba zrovna ta půda, omlouvám se, tak jako u těch mladých generací, tak v podstatě nemá žádnou cenu a tím pádem oni vůbec ty hodnoty nebo žebříček hodnot neznají a neváží si ho. Ano. A takhle to je jako prosazovaný už nějakou dobu vlastně v médiích, no, v celkově to je cpaný takhle lidem. A lidi vlastně ty hodnoty neznají, které jsou správný nebo základní. No a podle toho se k tomu staví, ale zároveň, což je ještě nejhorší, tak se podle toho k sobě navzájem. Takže i a i jako jestli jsou přátelé nebo jenom jako na voko, místo toho, aby třeba vím, partneři, partnerka s partnerem, tak si vážili toho, že hele, ten má tadyhle zahrádku, nebo ten má tadyhle louku, ten má tadyhle, nevím, zvíře, že jo, který je schopný něco produkovat, tak to není takhle braný, i když jakože je jako slušný člověk a vytváří, pracuje, jo, není to žádný lempl ani, jo, pracuje slušně, baví se, tak takovýhle člověk je v podstatě jako branej hůř a jako nevím, špindíra nebo jako zemědělec, jako jo, jako méně cenej a přitom to, co má nebo to, co vytváří, protože je důležitý, co člověk vytváří, na tož chlap, tak vlastně vytváří mnohem víc, než někteří takový ty navolnění v nějakých autech v městě a který tam rozumujou a ve finále je to nafouknutá bublina, že jo. Je to přesně tak. Já se vám omlouvám, ale my za minutu musíme předat vysílání dalšímu studiu, tak aby se nám to nepřerušilo. Ale děkujeme moc za zavolání a určitě zavolejte zase. Jo, já už jsem i mluvil s někým od vás a i nějaký letáček jsem poskytnul. A tak výborně. A nebylo to vůbec nic platný, takže jako... Nebojte, bude.
No, nevím. Já si myslím, že už se to nedá jako jen tak stihnout. Protože než vytvoříte takovýhle, připravíte zahradu, pole, základní stádo dobytka, něco na elektriku, přátelství, učit se pec chleba, to trvá jako dlouhý roky. A lidi si myslí, jako že najednou tadyhle vemou nějaký peníze a všechno to dostanou a získají tyhle schopnosti a bum. To tak není. Není. Takže omlouvám se, radši to někdy zavolám víckrát, než... Určitě. Tak jo. Děkujeme, mějte se hezky. Děkujeme.